Pokud jste už kdy navštívili Uherský Brod, zřejmě také bezpečně identifikujete pomník Jana Amose Komenského od národního umělce Vincence Makovského. Jenže v tuto chvíli jsme tak 1300 kilometrů severozápadním směrem od Uherského Brodu a svého rodáka si s náležitou úctou připomínají v dalekém Nárdenu jeho krajané. Abychom byli přesní, dechový orchestr Šarovec z Hluku. A tím se snad také vysvětluje ten trochu podivný název našeho vyprávění. Vyprávění o cestě moravské dechovky ke grachtům, nebo chcete-li ke kanálům holandských měst. Ale zatím jsme v Nárdenu, v místě posledního odpočinku učitele národů. Zatímco o jeho rodišti není u nás stále s určitostí rozhodnuto, zejména pak mezi obcemi Uherský Brod, Nivnice a Komňa, v Komenského muzeu v Nárdenu vedle připomenutí, že Komenského portrétoval i samotný Rembrandt, za rodiště jednoznačně prosazují Nivnici, ale je to zřejmě nutné brát s rezervou, zrovna tak jako srdečný pozdrav místního průvodce v češtině, čímž ovšem jeho zásoba českých slovíček je vyčerpána. Tohle je snad nejtypičtější pohled z celého zájezdu. No tak, takhle detailně jsem to zase nemyslel. Chtěl jsem spíš připomenout autobus, který s muzikanty protrpěl stovkami kilometrů dobré i zlé, včetně nějakého toho bloudění. Ale co by to bylo za hudebníky, kdyby nechali své nástroje zahálet? Samozřejmě, v autobusu se hraje poněkud obtížněji, ale jsou chvíle, kdy i cvičené ucho vypne a hudbu přijímá jako odraz dobré pohody, veselé nálady a přátelství. A to jsou hodnoty, které člověk na Moravě stále ještě zaznamenává, i když už ne tak často jako dřív. A proto je dobře, že tenhle artikl, který nelze na celnici proclít, jsme vyvezli sebou. Ale to příliš předbíhám. Před námi je první koncert v městě St. Michael Chestlu na festivalu dechových hudeb a Šarovec je hostem nejváženějším. Ale dovolte malou odbočku. Podobných kulturních domů jsme viděli víc. Jednoduchý přízemní projekt, bohatě členěný nejrůznějšími výklenky, což, jak vysvětlovali domácí, má vliv na slevu scény stavební parcely. Zvláště pak, když do výklenků majitelé vysázejí něco stolik potřebné zeleně. Náš kulturák měl bohaté využití. Přes tradiční koncerty, diskotéky, schůze až po kulečníkové turnaje, tělocvičnu, dětskou školku i dílny. Ale během naší návštěvy patřil dechovci. Dokonce, jak jsme se dozvěděli, festival byl prý zorganizován poprvé na počest Šarovce s perspektivou dalšího pokračování. Představilo se 7 kapel a nejpozoruhodnější na tom všem bylo, že téměř každá měla něco z českého repertoáru. A to je další zajímavost. Zajímavost, kterou vám s náležitou hrdostí chceme sdělit. V jižním Holandsku a Brabantsku se těší velké oblibě česká dechovka. Ostatně mnohokrát jsme v rozhovorech i v oficiálních vystoupeních starostů slyšeli, že naše muzika je tady lidem blízká a vedle hospodářských styků by se nemělo zapomínat na obyčejné přátelství a přátelé, jak říkali Holanďané, spíš získáme přes srdce než přes žaludek. Ostatně přátelé jsme potkávali na každém kroku. Dokonce hostitelská dechovka se jmenuje Amáty muzika a hrají výlučně a dobře s československými hudebními nástroji z Amáty kraslice. A také kostým při troše dobré vůle připomíná český lidový kroj od někud z Plzeňska. V Holandsku nemají vlastní hudební tradici. Většinou přejímali nejrůznější cizí vlivy, ale to ovšem neznamená, že by hudebnost národa byla nízká. Jak je možné, že tak daleko od Československa je tolik oblíbená česká dechová hudba? Myslíme si, že je to proto, že česká muzika je emocionální a vyhovuje našemu temperamentu. A teď pozor, jedno překvapení. Holandská Amáty muzika zpívá výhradně česky. Ty falešná frajárko, cos mě včera dala, cos mě včera dala, cos mě dala za perko, cos mě včera dala, cos mě včera dala, cos mě dala za perko.
In diesem Weg das die Blaskapelle Amati Musica. Amati Musica dělá velmi hodně pro propagaci československých hudebních nástrojů. Dá se tahle vzájemná spolupráce ještě zlepšit? Samozřejmě. Před takovými 25 lety měla u nás firma Amati Kraslice špatný zvuk. Těžko prorážela na náš trh. Před 3 roky jsme založili vlastní kapelu, vybavenou výhradně československými nástroji, také v souvislosti s růstem zájmu o dechovou hudbu a především o českou dechovku. Zřejmě jste už z rozhovoru poznali, že Amati Musica sleduje i určité obchodní cíle, ale proč ne? Vždyť máme-li co světu nabídnout, tak je to jenom dobře. A určitě na trhu přísné nabídky a poptávky by nekvalitní značka dlouho neobstála. Také proto k největším zážitkům diváků patřily společné koncerty Šarovce s Amati Musicou. Stejný hudební názor, snaha v dobrém přehrát jedna kapela druhou a sál plný Holanďanů, který tleskal do rytmu našich lidových písní. A nejenom tleskal. Byly písně, které v češtině zněly celým sálem. Když jsme se potom bavili s diváky, tak na adresu české dechovky zněla jen samá chvála. A o Šarovci tvrdili, a určitě nikoliv náhodou, že jsou to prý samí veselí a dobří muzikanti. Po každém podobném zájezdu se ozývají hlasy. To jste toho museli vidět. Odpověď po zájezdu se Šarovcem do Nizozemska je jednoznačná. Pokud se dá něco vidět zajímavého na dálnici, pak tedy ano. Skutečně čas vymezený na zájezd byl víc než našlapaný. Z koncertu na koncert, z přesunu na přesunu a tak i na Amsterdam, vlastně jenom na Amsterdam, zbyly pouhé 3 hodiny. A v tu chvíli každý turista propadá bez naději, skepsy, že se nedá nic stihnout, snad jenom nadýchat atmosféru města tulipánů. V tom případě je nejlépe zajít na květinový trh. A potom nelze ještě minout pěší zónu Kalverstraat, která po zdolání nejrůznějších lákadel ústí na hlavní náměstí Dam. Náměstí má Královský palác a monument na paměť osvobození za druhé světové války. Pochopitelně na každém kroku se potkáváme s kanály, které spojuje na 400 mostů a můstků. Ne nadarmo se také Amsterdam přirovnává k Benátkám. Ale víc se do naší zeměpisné odbočky bohužel už nevejde. A víte, že přece jenom ještě něco. V Nizozemí vedle kanálů, tulipánů, sýra a dřeváků jsou typické také větrné mlýny. A právě tady se Šarovec ukázal v tom nejlepším světle. Přátelství, které v loňském roce navázali hudebníci a jejich rodiny v Hluku, mnoho slov nepotřebovalo, protože muzikanti si rozumějí na celém světě. Ostatně poslouchejte, co si mezi sebou cestou zpět povídala kapela. Já si myslím, že toto byl zájezd, kde jsme nejen hráli, ale i viděli. A už jsem se Šarovcem projel několik států zpěta a myslím si, že tento zájezd byl nejlepší. Holandské kapely hrály většinou české písničky, takže nám to připadalo, jako by jsme hráli na festivalu u nás. Mají rádi českou muziku. Kvalita holandské hudby neustále stoupá a myslím, že za pár let přečí naše jihomoravské dechovky. Oni hrají vyloženě proto, že je to baví a hrají velice dobře. No a my jsme zvědaví a chceme dobře reprezentovat moravskou muziku. Nejvíc se nám líbilo to společné vystoupení obou kapel. Že jsme zpívali společně česky, rozuměli jsme si, zavískali. Bylo to velice dobré. Holandsko se mně právě líbilo v obrovské srdečnosti lidí. Zahrali jsme si a bylo to špica. No. Thank you.
Když jsme se loučili, mnozí se nestyděli za nějakou tu slzičku, protože hudba si našla na obou stranách cestu k srdcím. Nehledě na to, že od Slováckých Vinohradů k Holandským kanálům je to trochu z ruky. Pro zblížení národů a jejich kultury není přece žádná vzdálenost podstatná. Atraktivní autobus cizí státní poznávací značky před sklípkem JZD Blatnice v Blatničce už na první pohled vypovídá, že zahraniční turisté v rámci poznávání Moravy zřejmě právě koštují víno. Ostatně co také jiného dělat ve sklípku. Až potud je odhad přesný, jenže tváře plně soustředěné na sklínky s průhledným voňavým mokem na perlivou úrodu Slováckých Vinohradů zrovna tak jako na víno slyší i na moravskou dechovku. Ale protože venku je počasí, že by psa nevyhnal, tak košt vína v útulném sklípku je vítaným programem i pro hudby milovné Holanďany. Ovšem organizační štáb 17. ročníku Slováckého festivalu dechových hudeb v Hluku má v tuto chvíli docela jiné starosti. Připravují náhradní řešení, neustále vyzvánějí u meteorologů a dohromady všichni nadávají na počasí. Veškerou přípravu zítra zřejmě pokazí déšť. Nedělní ráno se ukázalo jako vymalované po dešti ani památka, tak dechové orchestry, které se sjížděly do Hluku, měly perspektivu, že se skutečně bude vystupovat venku. Také se vystupovalo. Teď přijíždějí skoroňáci, takže to je příležitost se na něco optat. Vám se nějak z toho autobusu nechce ven? Bohdej by se nás chtělo. Proč? Protože venku strašně horklo. Vy nejste zvyklí hrát venku horku? Ale jsme zvyklí, to víte, že jo. Po kolikáté jste tady v Hluku? Poprvé. Poprvé, a na kterých jste byli jiných festivalech? V Ratěškovicích především. Tam jste měli úspěch? Jo. Já si myslím, hrajem že... tam i tento rok. I tento rok. Za 14 dní. Tak, zeptám se dál, vy už se tady skoro shromažďujete. Jestli se nepletu, tohle je kyjovský kroj, je to tak? Je to tak, ano. A jak se snáší na Kyjovsku dechový orchestr s cymbálovou muzikou? No tak, obojí má velkou tradici na Kyjovsku, takže se to takže snáší velice dobře. Proti sobě? Nejsme. Posloucháte se navzájem? Samozřejmě. Prozraďte mě, co budete hrát, můžete zahrát i na přání? Můžeme zahrát i na přání. Tak já bych teda, aby to nebylo zas tak složité, nějakou polku, je to možné? Beze všeho. Jakou? Prostou žena. Tak si poslechneme. Se nabízí první příležitost pronést několik slov o té tolik zatracované a neustále objevované muzice, která se tady na Slovácku stala skutečnou součástí lidové kultury. Tady je to už znakem tradice, že zdejší kapely mají dobrou interpretační úroveň. Skoroňáci ze Skoronic patří ke špičkám a v Hluku mají být ozdobou festivalu. Ze všech stran se už na něj teď scházejí svátečně vystrojení diváci. Takovou návštěvu na fotbalové tribuně tady prý skutečně mají jenom na folklor. Ostatně také pozvání na festival probíhalo v Hluku, jak se patří. Podobné promenádní koncerty by mohly závidět i leckteré lázně. Krátce po obědě si každá ze 7 zúčastněných kapel zvolila někde místo ke koncertování. A diváci si pak už mohli jen vybírat z bohaté hudební nabídky. U tvrze hrála naše už známá nizozemská kapela. A nenechte se mýlit češtinou, skutečně jsou ze země tulipánů. A právě v jejich zpěvu je vlastně vyjádřena úcta k české, respektive k moravské dechovce. Die jungen Leute bei uns, die lieben die Blasmusik. Und wenn man etwas gut anfangen will, ja, und etwas aufbauen will, dann soll man jung anfangen, um eine gute Kapelle zu kreieren, nicht? Und das heißt, dass Ihnen gefällt nicht zum Beispiel Rock, Jazz? Ja, doch, aber die Blasmusik ist besser für mich. Warum denn?
Das ist mein Leben, ja? Už vás teď slyším, jak si teď možná říkáte, že pro cizince může být naše dechovka na čas atrakcí, ale pro nás zůstane jenom menšinovým okrajovým žánrem, který snad někde z dlouhé chvíle provozuje několik muzikantů předdůchodového věku. Pokud si opravdu tohle říkáte, tak přijměte dobrou radu. S podobnými názory nejezděte na Moravu. A ještě jedna věc mě napadá. Stejně bych chtěl jednou poznat člověka, který rozdává takovéhle nálepky, a to se netýká jenom dechovky. Co to, že jste zvolili právě tenhle žánr? Baví nás to, no. Dechovka, hrajeme však aj jazz, hrajeme a všecko, rock, taky hrajeme. Zahrajeme si to rádi, no, ale hlavně tu dechovku. O dechovce se říká, že je to okrajový menšinový žánr. Myslíš si také, že to tak je? Není. Já myslím, už vůbec ne v tomto kraji. Prostě. Tento kraj, to je kraj vína dobré dechovky. Když začátky byly trošku těžký, ale pak se mě to zalíbilo a prostě nejdřív jsem začal hrát taneční, ale ta dechovka přeci jenom, to je něco úplně jiného. Co je to? Je to krásný. Teď mi prozradíte, spousta lidí ve vašem věku spíš holduje rocku, jazzu, folku. Proč právě vy dechovce? Protože za prvé jsme na jižní Moravě, ta má obrovský tradice zde dechovka. Za druhý má ta harmonie, já totiž dělám konzervatoř, tak vidím v tom úplně jinou harmonii, jak třeba ve folku, v rocku a podobně, a je to úplně něco jiného, úplně něco odlišného. Tak proto mě to tak táhne. To jste slyšeli jenom část názorů, které jsme v hluku natočili, a všechny byly stejné. Záměrně jsme tentokrát dávali mikrofon mladým členům kapel a jak sami vidíte, příliš hledat jsme je nemuseli. Dechovka je na Moravě stále živá a také nezastupitelná. Nejde tady ani tak o krásu kroju, to je spíš už jenom šlehačka na velkém hudebním dortě. Tady jde především o touhu hrát celým srdcem, sobě i druhým pro radost. Ale pochopitelně ani tady na Slovácku se kluci nerodí s křídlovkou. A pokud má někdo v rodném listě vypsáno třeba Prušánky, Mistřín, Bzenec nebo Skoronice, to ještě neznamená, že bude tlouct buben nebo foukat klarinet. Vás v rodině hraje někdo? Tak já jsem chtěl, aby hráli, ale náhodou žádný syn se nedal. Tak po mě. Nepřesvědčil jste? Ne. Mají fotbal, mají hudbu, no. Združený klub pracujících ROH v Hluku společně s okresním kulturním střediskem v Uherském Hradišti tentokrát pozvali 7 dechovek. Novovešťanku, Miločanku, Šohaje, Javorinku, Nemšovanku, Skoroňáky a nizozemské hudebníky. Tradice festivalu se tady prolínají s jízdou králů. Každá slavnost má něco osobitého, ale společně promlouvají řeči, které lidé v Hledišti se zájmem naslouchají. Když se tak na vás dívám, tak bych vás typoval, že budete v Hledišti na docela jiné hudební produkci. Proč jste právě tady? No tak já bych řekl, protože se nám to líbí. Ono sice jsou různý žánry muziky, no ale tak chodíme na všechno. A co se vám líbí na dechovce? Hlavně ta melodie, je to taková živá. A myslíte si, že podobný názor mají i ostatní vaši vrstevníci? No tak ti, co tady jsou, tak ti určitě. Problém zjednodušování nebo poklesu umělecké kvality, tedy tak častý argument odpůrců dechovky, nespočívá v žánru ani v nástrojích, ale především v člověku. V člověku, který se občas snaží dechovce něco vnutit. Něco, co odporuje tradici dobré lidové hudby. Vždyť lidovost nikdy neznamenala nízkou úroveň. S takovým krátkozrakým výkladem tady neobstojíte. Ostatně dejme slovo tvůrcům. Zatímco skladatel Blahoslav Smišovský řídil na závěrečném Monster koncertu všech kapel svou skladbu Hraj, kapelo, hraj, nabízíme vám několik názorů přímo z autorské kuchyně. My mnohdy v televizi kritizujeme třeba rockové kapely za úroveň jejich textů, ale občas, když se zaposlouchám do některých textů dechových skladeb, myslím si, že by si tu kritiku zasloužili také. Co si o tom myslíte? No, máte pravdu, bohužel teda máte pravdu. Z toho důvodu se třeba, dejme tomu, i na mě hněvají někteří spolupracovníci, textaři, že jim jejich texty začínám odmítat a hledám ty lepší. Nemyslíte si, že právě v těch špatných textech je tak trochu právě podceňování žánru dechovky? Ano. Já se vrátím k té práci, naučit se pálit, ničit a nemyslet si, že když jsem to dneska napsal, že to bude zrovna to nejlepší, umět se na to znovu třeba za týden nebo za měsíc podívat znovu a zjistit, že tam je možné lépe a jinak. Možná, že mě nebudete
třeba teď v tomto okamžiku věřit, ale já se s tímto takzvaným malým žánrem přímo trápím. Prostě ho dělám poctivě. A nejenom já to, abych nemluvil jenom o sobě, ale vím, že to je jediná cesta. Hovořili jsme až dosud o dechovce v regionu, kam výsostně a už po léta patří, takže byste námi zaznamenané názory možná mohli obvinit ze zaujatosti. Vždyť na Moravě má dobrou dechovku rád snad každý. A proto závěr celého našeho povídání jsme natočili v Praze na pěší zóně, kde cestou domů koncertovala naše určitě už dobře známá holandská dechovka. A jak se zdá, i v Praze jsou lidé, kteří mají ten takzvaně okrajový, menšinový žánr rádi. Takže jinými slovy, vztah k dechovce může sice vycházet z místa, ale především vyrůstá z kvality.